Minivernisáž historických fotografií před infocentrem vodní elektrárny odstartovala jubilejní rok Lipna. My letos slavíme 60 let vodního díla, vodní elektrárny a lodní dopravy na Lipně s tím, že se jedná o pásmo akcí spojených tou jednotící linkou 60 let Lipna. Začínáme dnes výstavou historických fotografií z doby výstavby a zahájení provozu vodního díla Lipno. Následně pokračujeme několika akcemi přes léto a končíme hlavními oslavami 20. 21. září. Celkově elektrárna vyrobila za dobu svého provozu 8,3 miliardy kWh elektřiny, což by stačilo na pokrytí současné spotřeby všech jihočeských domácností na 7 let. A po nedávné modernizaci a ekologizaci je prý šedesátnice v nejlepší kondici. V letech 2012-2017 proběhla komplexní modernizace obou soustrojí TG1 i TG2. V tuto chvíli elektrárna Lipno ze stejného objemu vody vyrábí zhruba o 4% elektřiny více než před touto modernizací, čili dodává elektřinu dalším tisícovkám jihočeských domácností. Pan Kučera tady pracoval 41 let. O zdejší historii a provozu umí poutavě vyprávět. Od tohohle místa, kde my stojíme, do vyššího obrodu, řeka se klikatí na 10 kilometrech, ale přímou čarou je to 3,6 kilometry. A spád mezi těma dvouma místama je 160 metrů, takže to je největší spád na celý Vltavě. A právě to se využilo k výrobě elektrické energie, protože nám stačí 3 kubíky vody na 1 kWh elektrické energie. To nikde na celý Vltavě nemáte tu možnost. A tady právě ta možnost se naskýtala, no a proto tady se rozhodlo tu elektrárnu postavit a využít energeticky tenhle ten spád, který tady takhle perfektně je. Vodní elektrárna se nachází v podzemní kaverně, vylámané ve 160 metrech pod terénem. I její výkon přispívá ke stabilizaci energetické soustavy. Lipno pro nás je velmi důležitou zálohou. Pokud by došlo k rozpadu přenosové soustavy a současně v Temelíně by nastal takzvaný vnitřní blackout, kdyby nefungoval ani jeden z 10 vlastních zdrojů elektrického napájení, tak by nám Lipno dodalo elektřinu, která je důležitá pro bezpečnostní systémy a tedy bezpečnost elektrárny. Lipno umí najet během 2 minut na plný výkon. Návštěvníci Lipenska se mohou o elektrárně dozvědět více ve zdejším informačním centru, které je pro veřejnost otevřené vždy od poloviny června do poloviny září. Potápěči z vodní záchranné služby Českého červeného kříže Český Krumlov se pokoušeli 11. května u Dolní Vltavice najít a vyzvednout ze dna Lipenské přehrady sochu svatého Jana Nepomuckého. Socha byla dříve ozdobou obce, která až na několik domů skončila v 50. letech minulého století pod hladinou Lipna. Ale vraťme se do roku 1886, kdy ves zažila velkou slávu u řeky. Při slavnostním otevření toho nového mostu byli Schwarzenbergové prostřednictvím kněžny Idy ze Schwarzenberka věnovali novou sochu, která byla v životní velikosti, byla zpracována podle pražského pravzoru. S koncem druhé světové války podstoupila zdejší kaple i socha velké zkoušky. Když se ostřelovaly mosty, tak kaplička vždycky zůstala. Ta se prostě jenom nadzvedla, spadla a se zpátky. Čili buď byla tehdejší stavebníci, bylo to fortelně udělaný, anebo to prostě bylo jaký boží osud. Na dobu, kdy se napouštěla přehrada, vzpomíná někdejší obyvatelka Dolní Vltavice. Tehdy jí bylo 17 a pamatuje, jaký byl konec sochy. Buď ji otáhli, nebo skulili. Bylo tak jako křoví a za to křoví jako se dostali, jako, už tam jako byla nějaká díra, tak ji tam skulili dolů a socha spadla do řeky, do vody. Maminka mi říkala, že už, jako, že už je to doděláno, že už socha je pryč. Tak jsem se šla podívat na to místo, tak já osobně ji viděla, jak tam leží ve vodě, na kraji teda v té vodě, ale hlava byla nějaká ulomená. Torzo sochy hledal 8 potápěčů z české i rakouské vodní záchranné služby a neměli lehký úkol. Postavit tu lanovou dráhu vlastně pod vodou byl velký problém, docela velký úsilí. Je tam poměrně členitý terén, i vlastně jak je kopcovitý, dá se říct, svach je tam teda lépe řečeno. A tam je
Hlavně ten problém je ta viditelnost. A potom jsou ty překážky, které jsou pod vodou. Různé ostré věci. Těch věcí pod tou vodou je tam celá řada. Takhle vypadá dno. Tady je na dně vidět, kdyby tam ležela nějaká loďka nebo něco, tak tam krásně vidět ten relief. Může být pod sutinami v bahně a pokud by k tomu opravdu nedošlo, tak samozřejmě budeme se snažit jinou technikou, používat jinou techniku k tomu, abychom to nějakým způsobem našli. Třeba i odsávacího bagru. Záchranáři mají s podobnými akcemi zkušenosti. Povedlo se jim už vyzvednout několikatonový podstavec na kříž, kamenné sloupy a různé kvádry. Socha svatého Jana Nepomuckého ale po sobotní akci zatím dál zřejmě zůstává skrytá na dně jezera. Běžecký štafetový závod Vltava Run v sobotu 11. května odstartoval svůj šestý ročník. Letos se na start na šumavském Zadově postavilo 297 týmů z celé České republiky. Na přibližně 3,5 tisíce běžců čekalo během víkendu celkem 36 předávek a 360 kilometrů dlouhá trať kolem řeky Vltavy. Jeden z prvních úseků vedl z Olšiny do Černé v Pošumaví. Tady probíhá předávka, takže vlastně tady se střídá ta štafeta. Jo, takže oni přiběhnou, my zapíšeme časy, oni si přidají náramek a pokračují dál. Jaký jsou vlastně první zážitky? Tak tady ten úsek já jsem běžela dneska poprvé, takže překvapilo mě, že to bylo docela dost do kopce, navíc lesem, takže poměrně náročný terén, zvlášť po tom dešti, co byl. No tak je to takový, tady ten závod je hrozně fajn, že to má toho týmového ducha, takže vás to jako nutí běžet ještě rychleji, než byste třeba běžela sama. Takže to určitě tady z toho pohledu je super. Jak se běželo vlastně dneska? Ale je to dobrý, protože je tam mě chladno a ten dešť nevadí, to člověk nevnímá. A horší by bylo ta určitě vedra, což bylo oni. A jinak bych jel se dobře, to je krásná příroda, co si člověk může přát. No. Už po páté se tohoto závodu zúčastnila také nadace Leontýnka, která podporuje dospělé i děti s postižením zraku. Každý běžec v tomto týmu musí mít svého trasera. Způsob běhu je o tom, že průvodce je vlastně očima toho nevidomého nebo slabozrakého běžce a hlásí mu, kudy se běží. Jeho zodpovědností je vlastně sledovat trasu, hlídat si značení, samozřejmě navigovat, pokud jsou seběhy ze silnice, schodníku, nějaké nerovnosti, pokud se běží lesem, kde jsou větve, prostě sledovat tu cestu a být vlastně očima toho nevidomého běžce. Je škoda, že nevidíte tu přírodu, tu nádheru, která tady všude je, tak je to takový, ale je to pěkný, je to, musíte věřit no, tomu trasérovi, že ví kam běží a že vás někam nezabloudí do nějakého příkopu. Jedním z partnerů je nadace ČES, která zahrnula tento závod do skupiny akcí v rámci připomenutí 60 let od zahájení provozu vodní elektrárny a lodní dopravy na Lipně. Kromě toho, že tu budeme mít energy zónu takzvanou, čili možnost pro běžce občerstvit se jak pitím, tak jídlem, motivujeme samozřejmě i věcně, respektive zážitkově pro vybrané štafety, nebudu říkat teď ten mechanismus, každopádně pro vybrané štafety máme připraveny hodnotné zážitkové ceny v podobě prohlídky jaderné elektrárny Temelín a vodní elektrárny Lipno. Vítězem letošního ročníku v áčkové kategorii se nakonec stal tým Winehouse CZ s časem 23 hodin, 12 minut a 50 vteřin. Barvitá a zároveň napínavá podívaná se chystá na nadcházející víkend. Posádky dračích lodí, ať už zkušené nebo náhodně složené, budou závodit na Lipně. K víkendu 18. a 19. května je takzvané oficiální zahájení letní turistické sezony tady na Lipně a s tím tradiční závod dračích lodí. Hosté se mohou těšit v podstatě na dračí jezdce. Několik desítek posádek tradičně vypluje na hladinu a utkají se o ten titul lipenského dračího jezdce. Akce má bohatý doprovod. Vodní program na souši. Tady je připravený pestrý program ušitý na míru dětem. Tak během závodu dračích lodí bude přichystán pro děti jednak koutek, kde je skákací zóna, ale mohou se těšit i na program s lišákem Foxem. Konkrétně to bude kouzlení, připravil si lišák kouzelnický program a také pohádku přímo z jeho dílny. No a nebude chybět i závěsná akrobacie, během které bude workshop a děti si to budou moci vyzkoušet. Sveze je dračí loď na Králičí ostrůvek. No a novinkou je keramická dílna, je to tvořivá dílna, kde děti budou malovat na keramiku a pak si to vypálí.